Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Dneska si společně ukážeme takovou novýho hosta, který kvůli němu nebudu už moc točit videa. Je to přesně nový domácí zvířátko a jsou to smáci. Jsou tady někde schovaný, tady už mám pro něj připravenou klec. Je tady schovaný vzadu. Je schovaný, protože ještě si docela nezvykl na to, protože jsem ho koupil dneska. Mám jednoho tak vzadu, to jste si asi všimli, že jeden je tady a druhý je tady. A no, teprve mu je 3 měsíce. Má tady hrozně vytuněnou klec, má to tady krásný, má tady domeček, vodu, tady prostě voda. Tady má, že takhle se to točí a on potom chodí, točí se to. No třeba, hele, už je vzadu, už tady kouká. Už tam kouká. Čau. Čau ty drbku. Čau ty prcku. Hele, prosím tě, abych ti tady otevřel klesíčku. Ahoj. Kam on je tam? Je tam hosmáček. Jmenuje se jako osmáci, to je druh. A jmenuje se Vicky. Už zase zales, protože mám holky, obě dvě jsou holky. A moje se jmenuje Vicky a druhou ještě nevím. Se tam bolí, protože jak tady jsou první den, tak oni se strašně bojí. Že bychom je třeba vzali, nejdřív byl tady tenhle, trošku tady v kleci, stál, ale potom se rychle zakouhnal tam, protože jak tam měl toho druhého, tak podívejte, hele, tady jdu krásně vidět. Tady můžete vidět, že tu stojí, že se na mě koukají. Pojďte, máte otevřenou klec, můžete se jít podívat ven. OK, zatím jako už se tady asi zvykli. Tenhle ten už dost vylez, protože ten jak tam je dlouho, tak už ho to trošku vadí. Jak to stojí dlouho. A až třeba odejdu, tak si dají takhle jídlo, že oba dva mají. A uvidíme. Asi když zase přijdu, tak zase asi bude. No nevím. Protože dříve jsem měla jenom toho kočku. Já měl jenom kočku, kde jsem si řekl, že bych mohl být nový zvíře, tak jsem si koupil smáky. A já nevím, co mám udělat, aby vylezli. Třeba ozvu se vám tak za týden a uvidím, jestli už se trošku zvykli, jestli už tam chodí. Prostě oni si ještě tady musí zvyknout a třeba za pár dní už si asi zvyknou, třeba týden udělám ještě jedno. Netočil jsem moc videa teď, protože jsem na dovolený. Okay. To fajn tady s nima být. Už je lidi konec videa, já doufám, že se vám tohoto video líbilo. Dejte like, odběr a třeba zítra vám ještě ukážu, jestli už se trošku víc zvykli, nebo jestli jsou pořád rohu. Takže mějte se, čau a pozdravuju vás.